Dungeon port. Jo, Kunci jde rovnou do toho, vole, rovnou na dungeon, vole. Já jsem tady rozhovor, to tady plove, vole, všude, vole. Ale ne, jakože máš timing dobrý jak Batman, že jsi zbešel zrovna do toho, vole. Já vím, kdy mám dojít na loot a tak, vole. Ale ježiš, tady doufá ten soldier, vole. Jo. Píš jsem Google. Škoda, vole. To je vole. Proč já, vole? Ej, to je čeče. Mě to vyhodilo z dungeon, no, ten hajzel, vole. Nejlepší věc v životě, vole. Ty kokot, vole. Oni ten sneaker byl napravo, prostřílel z doleva. Tady je, vole. Ty máš stranisko máš domotaný, jak tudej, že? Ne, ne, já jsem viděl tady šíblete doleva. A vole, to je omelisko. Píčo, ne! On tam spadl, vole, bez pomoci, to je pohodě. Hoši, vole, tady je hvězdičkový sneaker, vole, pomoc! Jako tady, já mu myslím o ty HP, je robiče, vole, to je libou, vole. Píčo, si! Hvězdičkové! Nic! Jsem mu to tam dotáhl, vole. Ty pičo, vole. To je potřeba, vole, to jsem... Nemám posral, vole, dva hvězdičkový sikři tady, vole. Že jsem tam vůbec chodil do piči, vole, to mi vole, tady radši vole utírat pivo, vole. Došel zaklepe taky, vole. To je dobře. Jak ho tam nahání, vole, to je libový, vole. Chci plus? Já bych ti pomohl, vole, já tam nemůžu ani doskákat, vole. Já zdechnu. To je dobře. Takže kvůli koněvi, jo, že jsem spadl? Nepotřeba mě tady nechat samotnýho, zdarec, vole. Já nemám loot, vole, já to mám propadený tam. No, on tam spadnul taky, vole. Já to piče ani netrefím, vole, to je. Už tam jedu, vole. Jo, zarec! Zarec! Piče, tady je seeker venku, vole. Já chcipnu, vole. Hoši, on ničí portál. Ty piče, to tě zabobudu, vole. To jsem dotáhl, vole. To tady už bylo, vole, jsou zmrtvý. Daric, uhní, vole, Daric. To jsme bez portálu, vole. Uchu, co to je? Já jsem jenom došel a on byl ve dveřách, vole, ten zmrt. Já nemám energiu, vole, Daric. Normálně byl ve dveřách, když jsem došel. Vyčala 5 HPček, já jsem spadl, mě to dalo damage, vole. To je zlatý, vole. To jsou rád, že jsem to tak dojebal. Pes tady toto zas. Co rád, že jsem to tak dojebal. Já jsem tam s smíkem, vole, to je libo, vole, tady. Piče, tady nic nezbyde, tady nezbyde ani schody. Piče, já se spadl dolů taky, vole. Jako kuň došel, ale je to v crashu. Ochu, teď... No, mě to hodilo do toho dovnitř, vole. Portál je piče, zanec, vole. Hoši, portál přežité, protože ochu, portál je v hajzu. Toto je za bordel tady, vole. Kudejší čau, vole. Já tam mám všechny věci, puste portál, vole. Nevapíte, vole. Kudej, ty, neměl se zotáhnout tady piču se, vole. Ryb, tak já jsem krátký nový. Já jsem spadl, vole, já se nemůžu hebat, piče, já jsem tady, vole, zajel do jakési jamy, vole. Já si jdu po krátký věci. Já mám osná zápeček, vole. Ačky. Máme linen nějaký? Ochu, nic tam nevyrábě, vole. Já jdu vyrábět, vole, já nemám, já už jsem o to pustil. Nic jde, nejslyšte, he. Počkej. Okay. Nechápu, jak jsme tohle přežili, vole. Máš ty věci na ten port? No, no musíš mě ty, vole. Zůstane jenom workbench, vole, to je díra jak hajzl, vole, to je libový, prostě, vole. Ty pičo, tak to toho chu... To, nevím, jak žiju, kde jsem nezaklepal, vole. Jo, absolutně nevím, jak se toto povedlo, vole. Uhni. Hrozné Mordor tady toto, vole. Já jsem měl být tak čtyřikrát mrtvé, ty vole. Nekecám, vole. Koni, uběž si tam pro ty věci, vole. Už jste tam to byli? Jo. Pokud co tam máš za páčo, vole. Má berana, vole. Berana, vole. What the fuck, ochu. Já jsem ti to říkal, že mám berana, vole. Já teď to vidím v plné kráse, vole, to je úplně zdarec, vole.
Věj si pro ty hlavní věci, jdu, vole. Já mám tady se něco dělat. Takže příště, Honko, až budem potřebovat pokácet vole pevnost, tak si tam dovedem soldiera, vole. To jo, vole. Ale to bylo Libovi, vole, já jsem tam došel, vole, a zdarej, vole. A to bylo mega Libovi, vole. Že my vypadneme ze skyně, protože vole hvězdičkový piču si vole a na schodech Seeker vole Soldier. Já jsem jenom došel portálem vole, já jsem to tam vole, tak jsem ho jenom dovedl dovnitř vole. Kuj se jde dolů vole teďka. Jsem tady po těch zbytkách vole. Infested line. Piče tam se, pokud tady jsou vše Seekři vole. Pičo, to ne! Darec! Zápeček, vole! Tak kupuj kuně bez věcí, to nedáme, vole, to je zarec. Ty říkám, že někdy linenově si udělám, vole, věci. To, to vůbec, vole. To ne, ono musíš chvíli počkat, oni by se, když chvíli vydržíš, tak oni by se měli vrátit zpátky. To tak to pochybuju, vole. Tomu nevěřím. Píče, se se mají zabil, vole. Jedno apečko, to je o co. Tak tomu říkám... Píča! Já nic nevidím v tom mlžísku do ajzlu. Já mluvku, já jsem tam vlezl, dostal jsem šlehy a tak jsem vylez, do všech zápeček jsem dělal, vole. Já zůra meček, vole, jsem spadl, vole. Ne, píču, to není pravda toto, vole. Ochu, on neumí ani po těch schodech vylít, vole, to neumí. Nic nevidím v té mlze, nic není vidět. A prosím tě, vole, kde já bych si dal tak pivo, vole, škoda, jsem hrobil. Ne, ani hrobiček, protože on nic neměl, vole, to je zdaric, vole. Je tam hrobeček, to jenom viděl, vole. Hej, Hitler. Ne, no, tak já si něco ukraftím, no, protože, vole, já... A není z nekrafti, počkej, kuku. Tam jsou, vole, železný armory, tak je vem, vole, počkej, ti to ukázal. Já nechci železný, já jsou linen, vole. Však bož mi pak ten svůj, vole, to dobijem nějak. Aj, vej. Kde seš? Tady, vole. Dole, vole, beran, ale jde, vole. Počkej. Tady vole, dám. Výbavu vole. A. Máme čísko? To jsou nažera teda ještě. No tak vole, moje jídlo je tam vole. Já bych mohl to, půjdem tam. Já začnu bone massa, to by mělo dát solidní blok. Jo a já dám vole to běhání, aby to nežralo tak staminu. No to jdem, a já dám modera vole, a jdem. To je blbota. Tak jdem. Hej, tady. A taky resty dole, dobrý mám. Že to je na dlouho vole s váma. Hej vole. Člověk vám jednoho chrobáčíka dotáhne vole a... Tam byly tři, vole. Aj, vej, spůr stěžuje, vole, negativní, vole. Ty, já bych ho někdy, pičo, já bych ho někdy přál, vole, kurva, aby viděl jen z druhé strany ty hodebilní kýdy, vole, té, vole, se zapnem to teda. Počkej, tak tady dole před vchodem to zapnem. Jo. Věci, jo? To je modera, jo? Kde se tam vleze, vole? Píče, vole, já jsem tam vlezu pustil modera, vole. Chceš tady? Tak jo, já to zapínám, jo? Jo. Jdem. Jdem, teď by to, teď by to mě... Píče, uhni! Hvězdička a mesta, vole. Píčo, už je zase dole. Karic. Píčo, Soldier, vole. Ochu, co jsi to tady natankoval všechno, vole. Hustý, vole, to mám radostí s Batman, vole. Soldiera, vole. Libovi. To je bez schodek Soldier, vole. Skočte to díro do toho, mrdete ho do té prdele, vole. Jo, já jsem na to zapomněl, tady ta díra, vole. Já tady solím, vole, na sobě. Já jsem splašený z toho, co mám, vole, teďka. To je mý, který jsem měl na dvě, který ne, vole.
Ty pane, to jsou to, že? Ty dobrý. Myslíš, že to nedává damage, vole, skoro. Co děláš? Bože, jsem to zachránil teďka. Potřeba tady nafarmit, vole, takového pičo nepřátelé, vole. Ty pičo, tady jsou zmrdí, vole, zas. Tam proč jsi do té zdi, vole? To tě omílej, vole. Omílejskem, vole. Máme kohor, je to dobrý. Píšte se něco dotáhl, vole, jsem rozbil... Vole. Mám jedničko, vole. Jsem to rozbil a on došel, vole. Ty pičo podává jinak bomby, vole. Jsem to rozbil a on došel, vole. Tady další. Ochu, vodku to, nevím tak někam poslat, vole. Já jsem vzal tady, vole, skleninu, to já jsem to tady nagroval z té druhé místnosti, vole, tady jak jsem bral tu zelenou. Tak kde tady? Ježiši. To je docela velký tady. No to je dobře, aspoň to cipne. Tak se nás přeješ, ty potvory ještě, ale. Píčo, ani jenom se netrefil, ale. Taky se nemůžu trefit, vole, tady to vždycky pošáhný, vole, ten. To je nějaký dveře vůbec jsem podnes, to je co? Ne, to je jenom to. Vystřílím všechny šipy, vole. Už. No to je, to je, vole, to je mraka se, vole. Myslím, že ještě dole bude nějaká rychta, ne, vole. Hm. Bych šel dolů, dokud máme, dokud máme ty bačky. Tak jde to. Libo, vy mám ty na tom modera, to je vole, to je zlatý. Nice. To smrdí soldierem tady. Jolo! Víš, to jsou ty pitomí schody, vole. Nice, ale piči. Nebej. Tady vpravo je cesta. Proč to rozbíjíš? Pojď. Co? No nic, to je nerozbití, ne? Tady to. Tak to nerozbije, když tam jde zatím. Proč? Co to tam je? Tinker, potřeba rozbíče to tam. Ne, vidíš, to je jedno dva. Pič, co? Můžu to vyblokovat, že? Ale tady to nikam nevede, ta cesta. Jsou nějaký dungeony v tím ohnivým tým? Jo, by se měl. Nahoru? Yes. Uhni. Tak pičo tam nechodí, vole. Uhni. Je tady hotovo, že? Ale odkud jsme přišli? Tady, ne? Tady, ne? Jo. A tady nic ne... pičo, vole. Tady jsme nebyli dole ještě a tady jsme nebyli. Pojď dolů ještě. Tady jsme byli? Ne, ještě ale dolů tady. Tady nic není. A jo, tam jsem nebyl, tady na mě nabili. Musíš to. To? Asi jo teda. Čili to budeme mít za chvíli zase dohraný, vole to Valhalu, to vidím. No tak vole, Apexisko pak vole. Asi jo, no. A nebo vole, kotko vole, Vindenovi. Pista gigové vole, terabajtové, to je vole. Yes. No, teď potřebujeme najít akorát trpaslíky. Píča, co?
To bylo chodit, vole, to je. To je zmrt. Jež duchu, vole. Ale jo, vole. Píča, vole. Dobrý je, že máme ten, že máme kory. Já jsem zase, vole, za to, vole. Potřebujeme akorát najít trpaslíky. Na co? Aby jsme měli ten extraktor. Jo, že ho mám jako půl nout, jo? Ty nic dělat nebudeš. Ty na nic třeba nebudeš. Já bych ho pošimral jednoho šípem jenom. Ty nic nešimré, vole. Ty mě to dá, to postavím. A co se budem stavět, vole? 10, jo. Kdybych našel fíka. Kvále, jde Cisco, no. Blicí truhla. Jdeme spát nebo co? Haló? Jo. Tak ale, co to je, vole? A to nepotřebuješ. Nebo víš, nepotřebuješ. Brrrr. A co bylo? Tam nic není, vole, tam je ulucerníčka, vole. Arbalest. Kromo. Karabat. No, protože arrow, jenom já tam nic nemám, vole, žádný ty. No, shit. Jala. Teď? No ještě bych to porozlít noc. Vzal bych port, zbalil a šel bych na průzkum. Jdeme krápe, ale. Já ne, já nevím, pošlu něco. Jo, tak jdeme teda, jo? Yes. Dobrý, tady máš na vrchu 6 komfort, bylo 16 tady. To byl zapor, já jsem zapomněl, co to je ty pora, že? Jo, no. Bonmas 2. Počkej, já tam natlačím zpátky, bo. Chtěl poslat zpátky, bo. Já jsem do ruky radši mečisko, vole, protože vole, korobáči, vole, tady. Že toto je, vole, sada, vole, v tom vodě, vole. Dušané? No? Už máme ty lítací kápě? Ne. Pičo králik, vole. Zabít to, vole. Kde je, vole? Mrt! Ochu, nest! No, to je co, ty jsi z toho hodil dolů, že? Rakapiče tam střílet, vole, štipiska do země jen tak, vole. A nic nevidím, to vole. Do... To je, vole. Já vidím, vole, ne. Že nevidíš, jsi slepej, tak musíš naočnit. Já zabiju, vole. Nevím, kde jdu šan vůbec. Tak já nezájem. Nezájem. Tak sypnej někde.
Hej, stromeček, to je ten special, ne? To je obyčejné. Tady je to special. Toto je čubička? Jo. Počkej, to nejde. Too hard, vole, to je do piče. Ty co? Tak se mě nabejtě, to je železo, vole. A jo. Piče, já si topím, ale jsem usmívá, že tady topím, vole. Tady boví. Ne, tady je dver, tady je dver, to tady něco možná bude. Too hard. Tady. Tady je další dungeon, ty jo, asi. Co mu dělat? Too hard, všecko too hard, vole. Já nevím, potěžím nic, vole, do piče, jaký si Eldrasil, vole, zarec, vole, piču, vole, jaký si těžký, vole. Já nevím, jak se tady snaží, vole. No, už mám, no, to je potřeba, vole, teď už mám všecko, vole, konečně. Musíš nějakou sekíru na to, ne? Special. Jo. Pacha, v krováči. Já nemám Pichu. Energii, vole. Zarec, vole, hoku. Kam jdeš? Piča, ten má dosah, vole, zarec. Tady je trpaslík, vole. No, tak to nepič. Když nám pomáhá, vole. Já ho pičnu, ne? To je ten dungeon, ono vrch. Nevím. Ty slepej turku, vole, tady nahoře, říkal. Tady nahoru, nahoře, a tady kurva dolů, a nezabít se. Tady kurva nevlezu. No bys tam radši pojat první, ať tam nechodím. Tak to je jenom lípno, ty, to je jenom... Aha, já jsem neměl puštěnou světlušku, vole. Potřeba je, abys to vypínal. No tak to je nám opuštěný ten. Třeba se tady. A tady je ta lepka na ten. A to tu hovadí, no. Ta lepka, ale. No tak těžíš ten stuc tu tyšu, ne, vole, na ty. Aha, jo. Tady není dungeon, ale. Není, ne. Co říkal, ne, že? Na střeši něco je, nebo ne? Piča! Já dám energii, abych se rolnul, si vole. Aby co? Abych se odputal, já jsem na cuclo tu, vole. Já ví co? Ani z piče nevidím ani s tím, vole, s tou světluškou, vole. To než jde tam, kde jsou já, vole, tak ho kule. Jalo, vole. To jsou ty bony, ne? No jo, tady je ta lepka. Ale to nepotěžím, já na to nemám ten. To by měl, myslím, i železným. Ne, jde to. Ne? Tak postavte port, vole, zabijte Gial, já. Udělej port. No jo, tady jsou ty ten puffy, vole. Yes. Portis, to je, vole. Tady to zase není kde dát, vole. Je tady ten Gial, vole. Já ho nevidím. Ježišimara, tady to zase na toho piču... Jako tam mlhá, tady se na piče ještě horší než to bévalo, to není možné, vole. On se ani ho zapomněl na to vemeno, vole. Teď se zhodím, už jsem si ho připomněl, vole. Co tam já agro, vole, zdarec! Já jsem mrtvej. Nelibový. Víš, že jsem zahořel, vole, mě zahořel Inus, vole. I trofejsko z něho nebo něco? Jo. A? A jsou ty věci na zemi, vole, tak... Jo. No, jo. Máš ty na tom pufy, Turku?
Cože mám? Tady kvítka. O, ne, výborně. To se bude blbě těžit tady v té vodě, vole. No piča, vole, to je. Musím jít od vrchu asi pak, že jo, vole. Koňu ty takhle bal na giál, ja? Jo. Co si mám udělat, vole? Co si chceš dělat? No ten krompáč, vole. No, black metal a to dřevo potřebuješ. A marble možná, nevím, ale ne, black metal jenom. Dřevo nemám, pičo, dřevo mám, vole, v té robečku tam, vole. Tak je tam vybrity, vole, některé truhle. Já si jdu pro věci. První. Ani nevidím, vole. Ani ten hrabeček, vole. Třeba, kde musel plavat, vole. Pičo, zrovna nejde. Už jen zdarej, se jdu v portál, já to mrdám, tady to zabijí, vole. Zabij to, už jen zdarej. Tady co, vole? Tady co, kupiče? Proč prý mě vás drháš, to zabiješ, vole? Ne. Mraka už, vole. Co mi štul tady? Greyworthy. Piče, já tady nechci ten jeden plavat, toto je, to je potřeba to dát do vody, vole. Lepku skurvenou, vole. Piču, co to napadlo, tak naprogramovat, vole, najívaj, random, vole. To je na hovno. To asi nevytěžíme všechno, bych řekl, vole. Já nevím, co si mám udělat, vole. A co si chceš dělat? No, něco, abych to mohl těžit, vole, do piče. Tak ty ti to říkal, vole. Tak ukryt, ty to říkal, že black metal krumpáč, vole. Tady ho nandu, vole. Opu, tady je tík, vole. Já mám pičo na zádech, vole. V tom su a vole, ani pičo. Pičo s tíkem, vole, tík ťak, vole. Na oční. Hochu, můžeš to zabít, vole, já tady v té vodě nic nemůžu, vole. Jo, blej, jo, tady mají metal pickaxe, aha. Třeba, vole. Nabejtit, vole. Ležit, vole. Kurku. Ježiš, no. Tady je vole Black Forest. Tak to jo. Aj hit, vole. Nic, já mám si udělat z toho Black Forge, že trojky bude ten meč, to vypadá docela dobře. To je obou ručák. Aha. Se to vyblídal. Iron Ball. Ty piče, co se málem zabil. No. Co, krona si uděláš? Jo. Karapes Pír by nemusel být špatný na ty potvory, ale držet si jeho těla. No nevím. No si udělám alabaster, vole. Já jsem si udělal alabaster, hoši. Buď lach to natahovat, vole. No tak to je lepší než ten prehistorický, vole, šip to mám, vole. Potřeba furt negativní, všecko negativní, všecko co tím udělat, tak je čo furt negativní. Protože máš na to čuf uberovat. Já jsem alabaster, vole. Spokojí. Co mu potřebuju na to těžení těch stromů, vole? Taky nějakou sekíru, ne, vole? Black metal, vole. Black metal axe. Aha. 5 threadů, 6 fajnů. Třeba by to bylo tolik threadů, když už je nepotřebuju, vole, line and floatu, vole. Třeba, vole, nabejtit koně, vole, na to, když nic nemáme, a pak, vole, všecko, hej, hej, ne. Víš, já jsem si vyrobil něco jiného.
na Hitler. Piči, vole, já to vždycky netrefím, vole. To je zas co? No kolem toho jsme přišli vlastně, že? To tři králíci tady, vole. Je potřeba. Se nažrali v Batman. Já bych to zbalil, já to zbalím, až byl bych na druhou stranu. Počkej, ale vydrž, já jsem tam ještě vedl. No, já jsem to zbalil, vole. Já jízu. Tak já si myslel, že tam vole budeš craftit jeden, vole. Tak jdeme. Fakt? Jo. Já čekám to portu do piči. Tak pičo, počkej, vole. Potřeba to zbalit, vole. Činnostnýho člena týmu tady necháš, vole. No nenechám. Když to rozebereš, vole, by mě to vyflusilo někde, vole, pičo, v Matrixu, vole. Samozřejmě to rozbiju, já ho zabiju, vole. Hoši, počkejte, stůjte, já vám něco musím ukázat. To je dobrá cesta, vole. Hoši, stůjte. Pojďte sem. To zase. Jo, já mám alabaster. Máš do toho vůbec šipky, vole. To není nenormální. To je mongo, vole. Ježišmarja. No co to je, pičo, co to jezdí, vole? Já si myslím, že to je normálně, vole, kůž, vole, na ty šipky, co mám, vole. To je jako. No tak, vole, potřeba mě říct, asi nic neříct, vole. To nějak končí tady. Musím nějak naselsat dynamit na procházku, protože tady už je pak Black Forest. Musím potřebovat hrozinky, ne? No, co tady štěká, vole? Ale že mám alabas. Co takový kučí z kolelky. A nejde s tím nic dělává. A co, na co to jezdí, vole? Na šip. Na benzín. A ty irony? Ne. Na co? Na šipky. Na šipky, já mám šipky, vole. Já mám šipky. Needle arrow. Šipky. Šipky, pičo. Kde to mám na natrhat, šipky. Vole? Já ne, ne, ne. Ty na čaj, vole. Nebo co? Halo? Halo? Ne, já nemám, nevím, jak ti říct, tak šípky, prostě šípky. Šípky, vole, pičo, šípky, pičo, červený, vole, bobule na čaj, vole. Šípky s krátkým i, ty imbecile. Jaký šípky, vole, co to meleš, vole. Jaký šípky, pičo, tady nejsou, tady jsou arrowy, ne? Tady se nehraje s terčama, ne, nebo jo? Nema terčama, vole. Na terče šípky, nebo... Čo já vůbec nechápu, vole. Potřeba mi to nevysvětlit, vole. Už ne? Ne. Šipky? Je zmrd, vole, skurvené, vole. Já to nechápu, vole, piči, vole. Že to je cancer tady toto, vole. Ale furt negativní, co jsme začali hrát jako furt negativní, vole. Nevím, nevím, možná... Pulul možná i na moji, nebo nevím. No tak musíš najít loď, vole. To tady to nevím, kde je to už. To tak bude dovést novou loď, ne, myslím. No to máme označeno. Tak jsem si zkusil novou sekiru, vole, no když jsem si neskusil alabaster, vole, tak... Potřeba mi to neříct, vole, takový důležitý věci. Tak pičo řeknu, udělám si alabaster, vole. Místo toho, aby mě to někdo pičo vysvětlil, vole, co, na co to na to potřebuji, tak mě to nechají udělat, vole, a chodit s tím pičo bez nábojů, vole, tak vole. Tak pochu nás nenapadne, že si neuděláš náboje do toho, vole. Tak... To nevím. To napadne úplně každýho si udělat náboje. Tak já mám šipky, vole. Čo já nevím, vole, tam mám mít, vole. No to on si skočí sekerová někde v prdeli, takže. No to jo, ale...
Já nevím, kuj se leze důle, vole. Pič, já nemám HPčka, vole, já jsem tady zaskákal, vole. Jednaj se trpaslíci. Nice. Vlárně. Já se topím. Podle. Pič, já jsem se zapíšel na ty kůle tady, vole. Pocasná, vole. Je tam fajtí hotelo, ne? No, Seeker Soldier, vole. Čo, trpaslíci teď prohrávaj, vole. To je dobře. To je Magus, vole. Magu? Jo. Poši pomoc. Dáme tady nic nevidím, já nevím, co mám dělat, pičo. To dám, a dobré, chceš tady, vole. A kde já nic nevidím, já tady plavu, vole, topím se, vole. No nějak nahoru. A tady já jsem neviděl tu vločku, vole. Dáme to někde pojít, co? Se... To nepostavíš, tady mám zabít, vole. Tak tady někde, víš? To by šlo, ne? Tady dole. No doufám. Tady ne, tady už to dáš. Já nikdy seš vůbec. Tady je plácek dole. Já mám nějaký tak, kostičky, tak. Se učím teďka. Nebo jo, to já to mám vlastně, aha. Co jsi učil? Taky kostičky. Ty marble dostal si, ne? Tady bych to někde. Čemu to je? Black marble bench. Píče, tady neprandu, vole. Akorát, že ten workbench asi nejde pičo nikde placenout, vole. To je jak u retardu, vole, s toho pokotinou, vole. To zapomněl, že to nosím s sebou, vole. To je zas noc? No? Aha, já neslyším. Ten to tady fightit asi jo, že? Nebo ne? Já se povím, jestli tady je to vůbec ta hovadina, víš, jestli to má smysl. Jaká hovadina? No, ten extraktor, jo, je tady. Takže musíme fightit. Já se tu vyblíval, ale musíme zabít ty mágy tady, vole. Jo, jo. A tak byl někde hvězdičkové nějaké pičus, vole, trpaslík, vole. Jo. Tak pojďme se vyblít a dáme, nachystáme se. Jo. Píče, co ještě mám u sebe, že nemůžu projít, vole. Jo, vole. No a pak půjdu spad už. Jo, dáme to, vem. Seženem extraktor a budeme asi tomu nějaký zapalit. Paňo? Jo, ne, na vrchu. No to má pak označené ten eater, no. Jdem? Kde je? No, no proč toho kvalita nespustí eventu? Zapneme asi bone massa, ne? Nebo? Jo, já zapnu to druhý a... A on je bunny, já to půjdem bez něj. Si beru toho červenýho. Kde je? Ty tady stál, vole, tady je. Píči, jak budeš ready, tak řekni. Má víc s tebou? Já nevím, abych dal každý jednýho, protože to jinak asi... Já vím, já totiž má tady, no, jsou, a plesknu jedný, ale jsou tady tři. Jde paslíci, víš? Jo. Já tam doufám hned dondu, no. Tak... Ready? Asi jo. Počkej, no, ne, ne, jsem. Moment, no. Já jsou asi ready. Tak, 3, 2, 1, teď. Co taky jsem mu mohl dát to ultimátko, kurník, vole. Pičo, ono ho to vyhýlovalo.
mám energiu za zvole. Já mám energiu. A jo, to healuje jak Batman, vole. Víš, musí běhat po TT, vole. No to healne na max, vole, no. No to je terén, pičo, vole. Slyš, aj Hitler. Co se zde je? Doražou, ať se nehealne. Proč zabijte ty skřípky, vole? Je to půl nula. Já ne. Že zabijí ty chudáky, když nám pomáhali, vole. Je tam ještě jeden magus ve vodě dole, vole. Chudák, vole. Tady dole ještě jeden magus. Co v píšu, vole? Kapesník mi to dal. Je mrtvé? Není mrtvé. Ale co to je tady zase, vole? No, ty to rozbíjíš? Ne. On tady zakástil spell, vole, ten ještě nějaké magič na vrchu, vole. Aha. Proč jste je zabili? Takže potřebujeme tu pičovinu tady, vole. No, my jsme jinak asi nevzali. Kde je? Teď spadl dolů. Aha. Kde to je, vole? Já to mám. Máš ten extractor? Jo. Nice. Chce to jako ukradli trpaslíkům, jo? Jo. No, ale potřebuje na to těžení toho eateru pak, když to tu hovadinu, že... Zaklidně mohli možná udělat nějaké autobase, nebo já nevím. Tady převzít pak. No já bych tady asi, možná bych to tady postavil. No i když to nemá střechu, ale ten mi na hovno, ale... To nemůžeš dodělat, ne? Teoreticky asi jo. Já ho dodělám, já jsem expert na střechy, takže... Trochu rovinka bys tady dal udělat zahrada, nebo ne? Co budeš zahradničit? Na ty hřibky, aby se mohli dělat hemenexy. Tak to bylo dobré nález teda, ale... Yes. No, tu jsme našli všechno, co potřebujeme. Teďka mě jde prdno do toho eateru a... Můžeme pomalu to rozjíždět, no. Asi už nic. Jdem spát? No myslím, že tam předěláme ten port, dáme to tady dovnitř, jo. To máme pro dnešek vybavené. Udělali jsme toho hafo, takže paráda. Dobrá práce, no. Rumo práce. Jo. Nějaký železo a tady pak udělám. Já mám copper scrap, já bych potřeboval nějakou bednu, kam to můžu dát. Taky jdem deportit, ne? Ten dvorek do pičovi, ne? Ne. No, progrese všechno dneska pálnou, ne teda? No, já jsem furt chci pálovat.
Jo, jako hoku to s tím... To s těma síkrama vole na tým spavnou toho v tým Dunwall a s tým Soldierem, jako to byl Uber Shitfest, jako to... To byla sada, ale... Možná lampičku, ale... Máš plnou blicitru, lutru, trochu. Oni měl lampičku u sebe, ale... Ne, jenom tu. To se tam u těch trpaslíků se to tam válilo, jsem to vzal, ale... Z toho můžeš pak něco postavit. Ale co jsem z toho potřeboval? Potřebuji ten bolt? Potřebuji z toho? Je, jako na ty šípy za toho arbalestu, jo, šipky teda. Ale jo, asi ty kostěny, to asi stačí. Já nevím, jak je tam co. Nic šity, vole, mě řekneme. A možná ty karapejsovi, no. Zbytek Kašpera Matroša totiž, že? Black Metal. Kde je ten karapes? Já nevím, jaký mám potřebovat docela, a když. Toho máme zatím dost, to vypadá. Jeho ven tady máme. Ale tak, můžeš ty karapejsovi, tady to máme dost, jako. Uhy. Ježiš, to ale. Ten neposral vždycky, vole. Tak je, stejně mám shifty. Zavazíš. Karapes. Potřebuji víc karapesu, turku. Kde to je? Kde je to psisko? Co kde je? Karapes. Když nevím, tak tady tě v blicích truhlách, ne asi? Já tam jsem to vzal všechno. No tak asi je to všechno. To asi ne. Karapec tady v té první je. Opadě, no, co chceš dělat? Co si chceš vyrobit? Nyní ty boltky, ale... Bože, ty black metalovi tady, co tady byly, to je truhle? Ne. Ne, já to jsem myslel, jo, aha. Turku, stůj. Stůj. Tady něco dám. Jo. Nic za to paní moši. Yes. Budeš odpočívat ještě dneska? Dneska určitě ne, jdu spát. To třeba si neodpočinout večer. Kališ, já zkusím, jak to střílí, vole. Píš, to nabíjí, to tak načítá dlouho, vole. Tak potřeba to cintat, vole. Ale jako dobře to dává. Potřeba tady všechno ničit, vole. Aj, počuji. Ne, zásněšný matroš, vole, zatím on to tady střelí do země, pokud, vole, no, tak. Alabaster, jo. Nejlepší je, vole, že když to přerušíš to loadingování, což on dělá vždycky, tak mu to nakurví ten arbalest brutálně. No z toho dvakrát vystřelíš, maximálně, z toho dvakrát do země, vole, a rozbije, snapne mu to, rozbije se ten arbalest, vole. Jestli dám ještě jeden, to je jedno. Je pičná, to je kurva. Nemám slovo, vole. To budu rotovat a je to. Ty vole, to je milá, vole. Jo, budeš mě trvat, takže budeš klikat. Pojďte se vyblíb do kartografie, dělej. A snapneš si to ještě rychle, to bude dobrý. Jo, je dobrý. Turku. Já už jsem offline vlastně. Připojit poprem. Vůbec. Když tady mám podívat, proč ty do toho přispíváš, vole, do té mapy, když... Protože, vole, tam mám hodně objevenýho. No to jo. Už jen jak v pátek, houbečko, ale... No jasný. Ale fest jako půjdeme. No si to užijte za šaranze. Tak jo, mám ani spátky. Jo, čus.